Na startovní plošinu nám dorazila osmička nejrychlejších žen na 200 metrů prsa. Na jedničce uvidíme Veroniku Pecekovou, KP z Ostrava. Dvojku obsadí Karolina Šimková, PK Jindřichův Hradec. Na trojce Lucie Matošková, plavecký klub Zlín. Na dráze číslo 4 Lane Forn, Katinka Hossu, Maďarsko Iron Swim. Pátá dráha, Elena Gutmann, Rakousko. Šestá dráha, Nina Vadovičová, STUT Trnava. Domácí barvy bude na dráze číslo 7 hájit Klementina Franková, Kometa Brno. A na osmice uvidíme Markétu Tužilovou ze Slávie Plzeň. Rekord velké ceny drží slovenská reprezentantka a rekordmanka na této trati Andrea Podmaníková z roku 2016. A ten její čas má hodnotu 2 minuty 23 sekund a 71 setin, takže výborný čas. Odstartovala nám finále na 200 metrů prsa. Favoritky hledejme opět na dráze číslo 4, kde vidíme už po páté Katinku Hossu z Maďarska, která byla ráno nejrychlejší časem 2:29:23. Na pětce plave rakouská plavkyně Elena Gutmann, která ráno zaplavala 2:30:80, takže tohle budou nejspíše dvě ženy, které si to rozdají o vítězství. Uvidíme, jak dokáže Katinka zregenerovat po 4 závodech. A ona zde absolvuje kompletní program, jak dnes, tak i zítra. A teďka ve finále ji uvidíme v každém závodě, takže má to velice, velice náročné, ale potvrzuje, jakou je to skvělou světovou plavkyní, která se zaplasala do historie už několikrát. Je to plavec roku 2000, světový plavec roku 2013, 2014, 2015 a 2016. Takže plavkyně par excellence. A Katinka Hossu obrací 1:09:10, následovaná rakouskou plavkyní Gutmann 1:09:78. Jak jsem říkal, Andrea Podmaníková v roce 2016 zaplavala skvělý čas 2:23:71. To si myslím, že dnes nepadne, ale čas po 2:30 to bude. Jenom pro zajímavost, Katinka Hossu na této trati drží, má osobní rekord 2:21:81. 1:45:97, takže zatím skvělý mezičas pro Katinku. Gutmann z Rakouska 1:47:85, třetí místo zatím drží dráha číslo 6, slovenská plavkyně. A Katinka Hossu si plave pro další vítězství v pořadí pátý start ve finále, páté vítězství. Uvidíme, jaký to bude čas a jak jsem říkal, že to rekord nebude, tak to možná ten rekord bude 2:23:25. A to si myslím, že je nový rekord velké ceny. 2:23:25, nový rekord velké ceny v podání Katinky Hossu. Překonala rekord 2:23:71 Andrej Podmaníkové z roku 2016. Velký protlesk také pro druhou Elenu Gutmann. 2:26:81. Třetí místo nakonec bere dráha číslo 6. Nina Vadovičová, STUT Trnava, 2:33:12. Takže další skvělé vystoupení této naší superhvězdy Katinky Hossu a nás